Plzni se dnes utkali dva týmy s výbornou formou v úvodu sezóny. Nicméně bylo otázkou, jak dokážou naskočit zpět po té pauze způsobené situací v České republice. Naštěstí pro nás všechny, ale týmy naskočily výborně a viděli jsme tak ofenzivní podívanou. K ofenzivní podívané se schylovalo už při pohledu na sestavy. Na jedné straně dvougólový střelec ze zápasu proti Ukrajině Pavel Šulc a na té druhé sedmigólový Jan Kliment proti svému bývalému klubu. Do 13. minuty zápasu vládly obrany. Pak se dostal míč k Šulcovi, který ho potáhl dobrých 30 metrů a krásnou kolmicí vybídl Bidru. Ten nastřelil dobře vyběhnutého stopena. Viktoriáni neustávali ve své aktivitě a po akrobatické přihrávce Kalvacha ukázal Červ, že hlavou lze zakončit i téměř z hranice 16. Nechybělo mnoho a jeho důrazná hlavička skončila v bráně. Ve 22. minutě posílal nebezpečný centr do vápna Sigmy Prince Adu. Po sérii odrazů se k vypadenému míči dostal Kalvach a tvrdou ránou otestoval stopena. 5 minut před koncem prvního poločasu zabojoval Červ a vybídl Šulce k dalšímu dlouhému vyvezení míče. Český reprezentant dokázal ustát Langrovo držení a křižnou přihrávkou vybídl Prince Adua. Ten si míč skvěle připravil, ale nedokázal obstřelit brankáře Sigmy. Dominik Starý nezapomněl a dodatečně udělal Langrovi žlutou kartu. O minutu později to Viktorka zkusila jednoduše, ale za to velmi účelně. K dlouhému nákopu Tvrdoně se prodral Pavel Šulc a otevřel skóre. Aktivně hrající Šulc zaznamenal svoji čtvrtou branku v Šancelize a ukázal, že reprezentační forma se ho drží. Nepsané pravidlo říká, že by si svoji přední tyč měl brankář pohlídat, ale tahle dělovka byla z bezprostřední blízkosti. 1-0 pro domácí. My jsme se na to připravovali, že to budeme chtít hrát za obranu. I kvůli tomu vlastně jsme tam byli tři rychlejší hráči a vyplatilo se to. Hlavně jsem chtěl trefit branku a asi kdybych to trefil třeba o centimetr víc do jeho ruky, tak by to vyrazil a měl jsem štěstí, že jsem mu trefil toho palce a zapadlo to tam. Oba týmy si vyměnili strany, ale na hřišti se pokračovalo ve stejném trendu. Po zbytečné ztrátě Chvátala se míč neodrazil k nikomu jinému než k Pavlu Šulcovi a ten zvýšil na 2-0. Pátý gol v sezóně a Šulce dnes spícímu Klimentovi přiblížil na 2 branky. Chvátal míč trestu hodně předal Kalvachovi a skvěle připravený Šulci míč nachystal a Šajtlí ho uklidil k tyči. Párkrát jsem už levou střílel a moc se mi to nepovedlo, tak dneska jsem zvolil Šajtlí. Na konci 70. minuty konečně zahrozili hosté. Zorvan dostal pár metrů prostoru a tak si připravil míč na střelu a vypálil. Bohužel pro Olomouc mimo Tvrdoňovu branku. Vše směřovalo k poklidnému vítězství Viktorky, ale pak přišla standardka Vodháněla, na kterou si naskočil jako Pokorný a snížil na rozdíl jediné branky. Pokorný dostal minimum prostoru od Kalvacha, ale tomu nevadilo, vyskočil výš a z velmi složité pozice zády k bráně se prosadil a vykřesal naději. Kdyby jsme to za stavu 2-0 zabalili, tak jsme mohli nějaký 55. dolů. Trenér Janotka si zakládá na tom, že prostě nezdáváme za žádného výsledku. Sigma si v poslední 5minutovce vytvořila územní převahu, ale na vyrovnání to nestačilo. A tak 3 body zůstávají zásluhou dvougólového Pavla Šulce v Dusan aréně. Já si myslím, že rozhodla velká individuální kvalita, zejména Šulce. Myslím si, že jsme dostali strašně laciné branky. To si myslím, že si nemůžeme v takovém zápase dovolit, kdyby nás fakt vybagovali, prokombinovali tak, že prostě uznáme tu sílu, kvalitu Plzně, tak to beru, ale myslím si, že ty 2 góly jsme fakt jako jim darovali a to mě mrzí. Já jsem dneska s výkonem spokojený. Byl to od nás dynamický projev, byli jsme aktivní. Splnili jsme takovýto schéma, jak jsme si představovali, že budeme se úplně vykrývat, napadat. Měli jsme z toho zápasu obavy, s Olomouc dokázala v těch minulých zápasech, že je pod trenérem Janotkou jak takový mužstvo, který je jakoby politý živou vodou a velmi nepříjemný, takže těžký zápas. Viktoria Plzeň zvítězila v domácím utkání proti Sigmě Olomouc 2-1. Dvakrát se prosadil Pavel Šulc a za Hanáky korigoval Jakub Pokorný. Marián Tvrdoň je první gólman letošní sezóny Šanceligy s asistencí na gól. Plzeň nazbírala proti Sigmě 335 přihrávek a to je u Viktorky nejméně od začátku sezóny. Sigma prohrála s Plzní v lize už po třetí v řadě.